dneska poprosil nás představí Česku Radek Pelikán a 25 Jan Pavel. A Filý získává první bod Prčelákovice, společně s tím hraje Vojta Holas a Michal Kolenský. Podává Michal Kolenský. A Jan Pavelka srovnává se utkání na 1-1. Podává Tomáš Gulda. Tak to byla takzvaná mučenka a hosté získávají druhý bod, ujímají se vedení 2-1. Podává Gulda. A nekompromisně srovnává Kyrý na 2-2. Podává Michal Kolenský. Pracuj. Jdeš tam, Janko! Pojď, Janko! Pojď, Janko! Vítejte z auto a celá kolice se ujímají vedení. Podává Koleňák. A Čelákovice odskakují na rozdíl dvou bodů, vedou 4-2. Výborně, jako to je ono! Opět podává Michal Kolenský. Podání Michal Kolenský. Dobře, Janko! Výborná práce tam na tom saku. Pojď, Janko! Opět Jan Kuký získává šestý bod. Velice chytrá podání Michala Kolenského, to vidíme. Ten je s tím trápí tady hosty. Dej hůra! U hostu dochází ke střídání, odchází hráč číslo 24 Jan Pavelka a přichází poprvé Filip Halba, hráč číslo 24. Jo! Tady v této hře dneska kraluje Janko Kyrý a vystává sedmý do Prčelákovice. Podává Michal Kolenský. Super, ale very good. Pracuj! Tam jde.
tam. Podurna! Stačí, stačí. A bod pro Modřice získává Filip Halva, snižuje na 3-7. Svůj bod. Podává Hulda. Nevyskočí, je to kratí. A Halva ze celku bloku přivítá a snižuje na 4-7. Podává Gulda. No a tady je zavří celkovických borců a hosté získávají do stůže třetí. Bod snižují na 5-7, okamžitě reaguje ten domácí Michal Douček kolikovým časem. Snaží se něco domácí naordinovat, aby dotáhli se do vítězství. Utkání je 7-5 pro domácí, na podání Tomáš Gulda. A Pelikán snižuje na 7-8. Nevadí, už si nevadí, pojďte 9-9. Na podání toto má Gulda. Utkání na 8-8. Podává Hulda. A tyní se nejpůjčím postavil zvířit a získává důležitý debátní bod pro domácí. Celakovice 9-8 podává Michal Kolenský. Pracuj. Nás. A pojď konec! Yes! Jan Kostelý zůstává rozhodující 10. bod v celé posadě a celé se mají vedení 1-0. Myslím si, že řadu bodů v tomto setu získal Michal Kolenský díky svému podání a Kylí, který je ve velmi dobré formě. Tak využiju pauzu zase další informace výsledku čelakovických hokejbalistů. Ženy, které hrají první ligu, tato jsem si rozšířila na 9 družstev. Nováček, protože je pankrát. Hlavní novinka je, že tady je
Nový trenér našim fanouškům bude známý Michal Brtiška. Cílem sezony je obhajoba čtvrtého místa a nadávání družstva do plné sestavy. Na podání Modřice. A v Cílí získává první bod pro Čelákovice, Čelákovice 1-0. Podává Konecký. Dobře, dobře! A Čelákovice získává druhý bod. Čelákovice! Konecký. Není to nic jiného, než je trenér Hostý si vedou tam říce čaj a chce tento výsledek nějakým způsobem vrátit. Ale dáme Rinešu v poslesné. Dětej kůro! Vyhráli 0-0.
druhý bod. Celkovice teda vedou 2-1 na Košice. Požádal bych zase Renátu Michalíkovou na Košice.